Ahoj, zde je Vidlák. Vítám vás na internetu a na YouTube. A sice to vypadá, že já tady ručně čistím vodní elektrárnu, ale já u toho přemýšlím a zároveň tady navrhuju automatický systém čištění vodní elektrárny. A často mě kontaktují různí mladí kutilové a vynálezci a říkají mi: Vidláku, já pro tebe mám návod. Já vím, jak by se to dalo zrealizovat. A já jsem si řekl, že s těmi mladými kutily budu dělat rozhovor a když už mají nějaký ten nápad, ať se o ten nápad podělí s celým světem. A zrovna teďko tady čekám na mladého kutila a vynálezce Zdenka, který asi za chvíli přijde, přinese ten nápad a poví nám, jak by vyřešil tady čištění česlí. Tak kde pak je? Ahoj, Zdenku. Zdeněk přišel, má tady nějakou složku dokumentů, takže se dobře připravil. Tak nám pověz, co tě napadlo, kdy tě to napadlo a jak tě to napadlo. Jasně. Vidláku, ty jsi taková moje inspirace. Děkuju. A já když sedím u krbu, koukám na tebe, tak přemýšlím, jak bych to udělal já. Jo. A zrovna tady, jak jsi dělal tu čističku česel. Ano. Tak jsem si říkal, že mám nápad. Jo. A že tě ho musím ukázat. Ano. A vy jste byli tak skvělí, že jste neváhali. A rovnou jste mě sem vytáhli, ať vám to ukážu naživo. A my jsme Zdeňka pozvali, protože my nemáme rádi, když lidi jenom kecají. Tak jsme řekli, hele, tak víš co, ukážeš nám to a ukážeš to celému světu. Takže pojdej. Tak, já mám pro vás připravený dva návrhy. Ano. Tohle to je čistička česel. Použil jsem tvoje verzování, takže V001. Ano. A pak jsem si udělal ještě druhou, jednodušší, a to je, jo, ale to je T2 V001. Hmm. Tak. A říkal jsem si, jaký základní požadavky by to mělo splňovat. Ano. Asi by to mělo vytahovat z vody listí a klacky. Ano. Aby to bylo čistý. Ano. Za druhé, vyhazovat je do nějakého sběrného místa. Ano. Aby to usnadilo odvoz a tak dále. Ano. Za třetí, byl by to nějaký odolný návrh. Ano. Který by byl imunní proti zablokování třeba klackama. Ano. No a ještě by taky neměl brzdit to zařízení jako takový, jasně, by nemělo brzdit vodu, která jasně prochází těma jasně česlama. A ještě by ten návrh tedy měl být odolný vůči sabotážím a sabotáže zatím v tuto chvíli máme ochráněné kamerami. Takže neskoušejte to na nás, sabotáž tady neprojde. Jsem dobrý. Rád. Tak, tenhle ten první nápad, ano, jako více automatizovaný a přiznám se možná i trochu kanon na vrabce, ano, by fungoval na principu velké otočné roury, která by byla napříč vodním tokem, to je ano tady. Ano. A přemýšlel jsem o tom, jak to udělat, aby to listí bylo zároveň nabíráno po celé délce těch česel. Já je teda tady udělal jenom velice řídce, to jsou ty česla. A zároveň, aby to bylo schopné vyklopit to listí, případně klacky, na druhou stranu. Šlo o to, že to listí tam může držet, tak aby s tím kleplo. Mm-hmm. A proto jsem přišel na nápad právě s tímhle tím lomeným ramenem. Ano. Když se tady otáčí ta osa, ta trubka, ano, tak ty ramena by takhle pěkně jeli po tom česlu nahoru. Ano. Pak by se přetočili a v jistém úhlu by ta červená lomená, to červené lomené rameno se překlopilo a trochu by i narazilo tady do sběrného roštu listí, ano, kde by vyklopilo to listí potažmo klacky. Ano. A zase by zajelo dolů a tak dále, tak dále. Ano. Dokonce, nebo ukaž to ty, Vidláku. Dokonce Zdenek přinesl první prototyp Pletronovy čističky, on se totiž jmenuje Pletron, nebo si tak říká. Takže popiš nám, jak to funguje tady tak na česle. Takhle, tady to ukáž, jak by to fungovalo. Tohle to je to jedno rameno, ten šroub, to je ta osa, kterou točí motor a ono by to takhle jelo.
No. Tady by to sbíralo ty listíčka. Ano. Tady by samotná důležitá ta zábrana, nebo aretace. No. A teď by to listí vezlo. Ano. A tady je ten sběrný koš a ono by to udělalo. Bum. Jo. Listí by vyklopilo a pokračovalo by to dál. Ano. Další bonus je, že by to mohlo možná i trošičku čistit i to dno. Jo. Zase česla a tak dále stále dokola. A kdyby se jich dalo víc vedle sebe, ano. Třeba aspoň na půl metr, tak ono by to mělo možná ambice i vytáhnout společným klacek. Jo, že by to víc věcí chytlo takhle velkou věc společnými. A nespadlo by to z toho jednoho, lidka. Pro politik víc. Hmm? Takže asi tak. Výborně. Pak mám ještě. Super, takhle se vynalézá. Vidíte to? Prkínko, řepíčky, šroubky. Udělám prototyp, koukám na to a dívám se, jestli to funguje nebo nefunguje. Dobrý. A pak mám ještě. A já teda bych tomu řekl jednu věc. Mně není jasný, jaká by byla dráha tohohle nástroje. Jestli ten nástroj by šel po jakoby kruhový dráze, anebo jestli tady by byl schopen, jo? Jestli by ty česla potom nemusely být jako kruhový. Mm. Takhle prohnutý, jo? Rozumím. Já myslím, že nemusely. Že je tady jistá vůle. Jistá jako vůle, která umožňuje, ano, nějaké rozmezí, tím pádem i ty velkou. Jo. Ale samozřejmě, je to kanon na vrabce. To kolo by muselo být aspoň v průměru metr a půl. Ano. Takže veliký by to bylo. Ano. Proto bych navrhoval spíš ten druhý návrh. Který... Hele, a ještě než opustíme tenhle návrh, jakýma otáčkama by se to asi točilo, protože mně by se líbilo, kdyby se to pořádně roztočilo a teď tady to listí prostě rozlítlo se do celého světa. Vidláku, máš rád ryby? Ryby, no. Řece mám rád. Jo, že kdyby to roztočil hodně, tak by nalítalo jenom listí, ale lítali by i ryby nebo úhoři. Jo, takhle. Že byste měli večeři z mínu. Aha. Tak jo. Takže pomalejma otáčkama. Takže pomalejma otáčkama. Já myslím tak, 3 otáčky za minutu. 3 otáčky za minutu. Dobře, tak jo. A pak tady máme ještě Pletronovu čističku verzi 2, která na první pohled vypadá jednodušší. Je jednodušší, přijde mi do tohohle prostředí a situace vhodnější. V podstatě si nedělá ambice na to, aby kamkoliv transportovala listí a odpad, ano. Ale jde jí o jedno, aby mezi česlama byl prostor na vodu. Ano. Princip je jednoduchý. Motor otáčí závitovýma tyčema. Vlastně šnekový pohon. Ano. Na nich by, já nemám tušku, jaká to ukážu na tomhle tom, na nich by bylo přidělané jakýsi hřeben, který by jezdil nahoru a dolů. Ano. Je to velice jednoduché. Ano. Myslím si, že by to bylo i spolehlivé. Ano. Ale co by se dělo? To listí by se hromadilo, zůstávalo, případně kdyby se udělalo ta dráha, tady ty pojezdy vysoké, no, mohlo by i přepadávat sem, ano, aby se to mohlo potom odvést. Ale hromadilo by se to nahoře a dole. To je pravda nevýhoda. Nicméně, to hlavní gro, aby byla cesta přes česla volná, by splňovalo. Ano. A konstrukce jednoduchá, nákladově by to vycházelo docela dobře. Jo. A myslíš, že by se tady by se ty matičky nezanášely? Já bych to udělal celý z nerezu. Ano. A myslím, že by se nezanášely. Jo. Věřím tomu. Jo, na vůle by tam ono bylo. Ono to má velikou sílu. A cokoliv organického si myslím, že by... To by se otáčelo opravdu pomalinku. Ano. No, výborně, jako. Mně se to líbí, hele. Děkuju. Oba návrhy se mi líbějí a úplně nejvíce mi líbí, že Zdeněk neváhal, kontaktoval mě, přijel autem, vytisknul to a ukázal tady svoje nápady. A teďko tady na místě mě napadla taková myšlenka, že já bych mohl z tohohle videa udělat soutěž mladých kutilů a vynálezců.
a tyto kutilové a jejich jako nápady by soutěžili o cenu a já bych do té soutěže, protože mě nenapadlo teď nic lepšího, ale je to velice hodnotná cena, já bych do té soutěže dal cenu úhlovou brusku Makita a ten, kdo mně pošle nejlepší nápad, nebo nápad, z jehož potom my třeba použijeme nějaké prvky, anebo by se to klidně mohlo vyhodnocovat nějakýma lajkama, tak ten by získal úhlovou brusku Makita v ceně asi 1200 korun. Tak já se hlásím. Dobrý, vy. To je skvělý. Hele, takže tohleto video uděláme jako takovou nakopávačku, jako takové vyhlášení soutěže. Takže jsem první. Zdeněk je teda první, wow. A má velkou výhodu. Jo, i když vlastně ty ostatní mají výhodu, že teprve uvidějí, jo. Jo, oni to můžou vylepšit, no. Vlastně. A já teda bych přihlásil ještě jeden nápad, a to je nápad Můj a Štěpána. Takže Můj a Štěpána nápad bude fungovat tak, že tyto hrábě se budou nějakým mechanismem pohybovat nahoru, takhle se budou pohybovat. A když přijdou sem, tak toto, tady to, bude na pantu a toto se takhle vyklopí a to listí, případně ty klacky, vlastně takhle se vyklopí tady na ten chodníček. Takže tento návrh já bych chtěl přihlásit do soutěže za sebe a ještě za mladého kutila a vynálezce Štěpána z Varnsdorfu, kterého to napadlo, když tady byl. Tak, takže už máme vlastně tři návrhy. A pak jsou ještě takové ty profláklé návrhy, jako například udělat tady hydraulický takovýhle jaksi čištění, anebo tady udělat nějaký korečkový čištění, případně tady udělat takový čištění, jak se používají na čističce odpadních vod. Tak já bych tyhle ty návrhy, které jsou jakoby známé a všeobecně používané, já bych z té soutěže vyloučil, protože to je v podstatě jenom okoukaný nápady někoho jiného. Já bych chtěl, aby tyhle nápady byly původní, originální, které jste vymysleli vy, mladí kutilové a vynálezci. Tak. Super. Tak, dobrý. Takže ten úkol pro vás je takový, vymyslet nějaký automatický způsob čištění tady těch česel a natočit o tom krátké video, ze kterého bude pochopitelné, na jakém principu to funguje. A ta odměna pro vás bude jedna, tedy úhlová bruska Makita, pokud vyhrajete, pokud bude váš nápad nejpřínosnější. A také ještě zpropaguji váš kanál na YouTube, že řeknu, toto je ten vítěz a vy z toho budete mít sledovanost a stanete se známým mladým kutilem a vynálezcem. Takže neváhejte, natáčejte, posílejte a pokud nikdo soutěžit nebude, no tak co, tak si tu cenu tady rozdělíme se Zdenkem. Jo, vlastně. A ještě teda nemám vymyšlený ten mechanismus, jako jestli vybereme nejlepšího, ale anebo jestli vybereme, jak to uděláme. A bude nějaká porota? Nebo podle lajku by se to mohlo dělat, u komentáře, a to je blbý, ne. Já bych viděl, jak to obejít. Jak? No, já mám na internetu vlastní server s hrou, takže já bych těm kamarádům řekl, ať mi tam lajkujou. A pak bych nefér vyhrál. Jasně. Pravidla soutěže jsou následující: vymyslet nějaký automatický čistící mechanismus, který to tady může čistit. To je jedna věc. A druhá věc, natočit o tom video, případně kdo neumí natáčet videa, tak může nakreslit nějaký plánek nebo poslat nějaký obrázek. A bude se hodnotit za prvé inovativnost, to znamená, že je to nová, nepůvodní myšlenka, a za druhé se bude hodnotit forma, kterou to posíláte. To znamená, když někdo pošle video, je to skvělé, nebo když někdo pošle obrázek rukou kreslený, tak je to taky skvělé. A pokud někdo jenom pošle odkaz třeba na nějaký něco, co funguje, tak už to za prvé není inovativní a za druhé on si nedal jaksi záležet na té formě.
já nechci tu soutěž udělat losovací, že z nějakého pytle vyberu nahodile někoho a pak to třeba vyhraje člověk, který by si to nezasloužil. Takže já to chci udělat tak, že tu cenu dám tomu, kdo přinese nějaký dobrý nápad nebo vtipný nápad nebo něco takového. A za druhé, ta forma bude vidět, že si s tím dal nějakou práci, že to není jenom, že někde něco viděl a přeposlal to. A pokud někdo má potřebu psát vidláku, tohle to už je dávno vymyšlený, to v Americe nebo v Rusku už používají 30 let, tak to si můžete nechat pro sebe, protože tady to je soutěž mladých kutilů a vynálezců. A i kdybychom objevovali Ameriku, i kdybychom objevovali kolo, kdybychom objevovali to, co je dávno objevené, tak to děláme, protože nás to baví. A cena pro vítěze, kterou určím já, případně majitel elektrárny se mnou, je úhlová bruska Makita 5030R, kterou určitě zná mnoho kutilů a vynálezců. A pokud někdo by tu brusku už měl a nechtěl jí, tak já mu pošlu na účet 1000 korun, což je asi tak cena té brusky. Tak, to je asi tak všechno a ty svoje soutěžní odpovědi mi prosím posílejte na e-mail vidlak@centrum.cz. Protože když je napíšete do komentářů, tak vlastně všem vyzradíte, jak to funguje, to za prvé, a za druhé ta forma nebude jaksi skvělá, protože tam nemůžete dát obrázek. Takže posílejte to na e-mail a já vám tyhle ty propozice ještě napíšu dolů pod video. Tak, těším se na vaše odpovědi a nápady. Jo? Skvělý. Dobrý. Tak, mějte se hezky, užívejte si života a ahoj. Ahoj. A pokud jste mladý kutila vynálezce a nechápete, o co se tady jedná, co ta problematika zahrnuje, tak si můžete pustit video předchozí. Já ten odkaz dám pod video. Řečeno několika větama, jde o to, že tady jsou takové česle, je to takové síto vlastně, a když je listopad, tak padají listy a větve a ty listy a větve to ucpávají a je potřeba tady to čistit, aby se nesnížil výkon vodní elektrárny, která je tady za mnou. Takže ten nápad má spočívat v tom, jak navrhnout nějaké čistící zařízení, nějaké hrábě, něco, co to tady bude nějak vyhrabávat nebo vynášet to listí, pokud možno někam nahoru, aby se pak dalo odvést. Tak to je takové zadání.